Dobrý den vám, divákům Tišnovské televize. Zdravím vás u dalšího dílu pořadu Host TTV. Mým dnešním hostem je pan doktor Martin Chutný, který nám přišel povyprávět o generálu Marianu Langejevičovi, jehož bysta se zde bude odhalovat 24. května v sobotu. Dobrý den, pane doktore. Dobrý den. Na začátek bych vás chtěl poprosit, abyste nám v kostce představil, kdo byl generál Marian Langejevič. No, generál Langejevič je velká postava polských dějin. V podstatě je to jejich národní hrdina, bojovník za sebeuvědomění Poláků, za sjednocení Polska tehdy rozděleného a byl v podstatě jednou z ústředních postav polského lednového povstání roku 1863. Pak se stal posléze vůdcem toho povstání, prohlásil se diktátorem Polska. V té pozici byl pouze 8 dní, poté prohrál rozhodující bitvu a vydal se do zajetí do rakouského záboru, kde řízením osudu strávil taky nějaký čas v Tišnově v internaci. Určitě nás bude zajímat, jak probíhala ta internace a říkal jste, řízením osudu se sem dostal, takže to zřejmě není úplně objasněno, ale pobyl tady nějakou dobu a pro Tišnov to v té době určitě bylo významné období. No, generál Langejevič si zvolil rakouský zábor pro svoje zajetí, protože mu to přišlo výhodné, bylo mu nabídnuto několik možností, z nichž jedna právě byla internace za poměrně slušných podmínek a on zřejmě s vidinou možností útěku zvolil právě tuto možnost. A protože v Rakousku-Uhersku fungovala tehdy byrokratická, velice propracovaná síť konfidentů, tajné policie a podobně, tak nějakým řízením osudu, kdy nikdo neví jak už, ale na základě rozhodnutí soudu v Brně bylo přikázáno, že bude internován v Tišnově v domě číslo popisné 146 na tehdejším Dolním náměstí. A dokonce byly přiřčeny nějaké peníze na vybavení celého prvního patra pro potřeby pana generála. No a tím způsobem se vlastně dostal do Tišnova, ale nikdo přesně neví, jestli to bylo na základě nějakých osobních vazeb nebo kontaktů. To se neví. Jak ta internace tedy probíhala? Jaký byl jeho režim a jak to ovlivnilo chod tehdejšího Tišnova? No, pravda je, že Tišnov v té době, i když máme Tišnov rádi, byla naprosto bezvýznamná obec, která se přítomností generála Langejeviče dostala vlastně do evropských magazínů na titulní stránky. A v té době to byla pro Tišnov naprosto zásadní událost. Protože nejenom, že teda to byl generál, že to byla osoba i na pohled výrazná prostě v generálské uniformě, ale probíhala tady spousta návštěv, ať už různých poslů, kurýrů, vyslanců. Navštěvovala ho tady také jeho vojenská zástupkyně a udajná milenka ze své internace v Praze, kde měla volnější režim. On měl povolené vycházky samozřejmě v doprovodu, čili ta situace pro Tišnov byla tehdy naprosto mimořádná. Jak ta internace skončila? Bylo to poměrně krátkou dobu, proč došlo k tomu? On tady strávil asi 4 nebo 5 týdnů a internace skončila v podstatě tím, že byl prozrazen jeho připravovaný útěk, kdy v místním hostinci, nevím, jestli se to tehdy jmenovalo na Perštíně, se ubytovali nějací Poláci, kteří připravovali prostě motous, po kterém se měl spustit z okna a připravovali pro něho útěk. No a tak, jak bývá zvykem, tak tato situace byla služebnictvem v podstatě prozrazena a zabráněno útěku bylo tím, že byl okamžitě generál Langejevič převezen do pevnosti Josefov, kde potom strávil dva roky. Tím ovšem příběh generála Langejeviče nekončí. Jak vlastně pokračoval ve svém životě? Kde skončil tedy potom, když odešel z Tišnova a jak to s ním bylo dál? Ten jeho příběh byl zajímavý i před pobytem v Tišnově, protože to byl vzdělaný muž, který absolvoval několik univerzit po Evropě, vyučoval na vojenské akademii v Kuneu
byl spolubojovníkem Garibaldiho na Sicílii a potom v podstatě neúspěšném lednovém povstání, internaci v Tišnově a dvouletém pobytu v pevnosti Josefov, se přes Švýcarsko a Anglii dostal až do Turecka, kde pracoval několik let pro tureckou armádu a v roce 1887 zemřel v Istanbulu, tehdejší Konstantinopoli. Jak už jsem řekl na začátku, čeká nás odhalení bisty generála Langievice, což je pro Tišnofistě věc významná. Jak jsme se vlastně dostali do tohoto bodu, kde vznikla ta idea zanechat tady pomník této významné osobnosti? Já už v mládí jsem věděl, že v tom domě bydlel nějaký generál a shodou okolností v roce 1990 jsem se stal majitelem toho domu na náměstí Komenského. Dům byl ve zdevastovaném stavu a dokonce byl vydaný demoliční výměr na celou budovu, ale mě ten příběh tak nějak zaujal. Byl tam nádherný klenutý průjezd, prostě klenuté místnosti se stropy, štuky na stropech. Říkal jsem si, že by bylo dobré prostě zachovat to přízemí, na což jsem teda vzal zřetel při rekonstrukci toho domu. Celé přízemí bylo zachované, klenba v průjezdu, nynější pasáži centrum byla zrenovovaná a pojal jsem myšlenku, že by bylo dobré si tu jeho přítomnost prostě připomenout a nejlépe dle mého bronzovou bistou. Kdo bude autorem té bisty? No, ta situace byla složitá. Snažil jsem se oslovit pana Bortlíka, nicméně z vážných důvodů už musel odmítnout a umělecký kovář tišnovský Radek Bárta mě doporučil svého přítele Ondřeje Štočka, který se té práce ujal. A já teda jsem měl představu, že ke 150-letému výročí v loňském roce bude ta bista odhalena. Nicméně ta umělecká tvorba skutečně nejde dát do žádných tabulek ani terminářů. A po půl roce, kdy podle mě to byla krásná práce a krásný výsledek, tak pan sochař řekl, že cítí, že se mu to vůbec nelíbí a začal znovu. Takže jsme se dostali až do té situace, že jsme se přesunuli do dalšího roku. Já jsem to tam chtěl tak nějak soukromně pověsit, ale bylo mně řečeno, že přece jenom by to mělo dostat nějakou oficiální stránku. Oslovil jsem tehdejšího starostu pana Schneidera, který k tomu přistoupil kladně a začali jsme na té věci spolupracovat. Po změnách na Tišnovské radnici nové vedení velice pozitivně to pojalo, prostě všechny ty závazky převzali, naopak to ještě rozšířili stran výstavy příslušné k tomu odhalování a podobně. Takže to je tak ten příběh, kdy to zřejmě toho 24. května skončí tím slavnostním odhalením. Zmínil jste výstavu, která bude v muzeu města Tišnova. Co vlastně návštěvníci na té výstavě uvidí? Tak návštěvníci na té výstavě budou seznámeni vlastně s průběhem toho lednového povstání a situací, která tehdy v Polsku panovala. Budou samozřejmě seznámeni s osobou generála Langievice. Budou tam některé dobové dokumenty, které jsem získal, jak jsem říkal. Bude tam k dispozici i sádrová kopie té bronzové bisty. Měl by tam být snad promítán i nějaký krátký dokument ve věci vlastně vzniku od začátku až do konce té bronzové bisty, tak jak sochař Štoček postupoval. Takže já si myslím, že ta výstava bude určitě zajímavá, protože tu bistu bude spousta lidí denně míjet a bude určitě dobře, když se dozvědí, kdo to byl a jaký byl jeho příběh. Na závěr se vás zeptám, vy sám při svém pátrání a vlastně chystání přípravy této akce, narazil jste i nějakou odezvu ze strany třeba polské, že jim to přišlo zajímavé, že se snažíte v Tišnově vlastně postavit nějakou památku na generála Langievice, nebo je to čistě vlastně akce, kterou si Tišnov, řekněme, dělá tak sám pro sebe? No, generál Langievice je obrovskou historickou postavou polských dějin. Pro ně je to hrdina, který bojoval za jejich nezávislost prostě. Jmenují se po něm ulice, školy,
vojenské útvary, má odhalenou bronzovou sochu, dokonce v jeho rodišti v loňském roce k výročí 150 let lednového povstání vydali omezenou sérii bankovek s jeho portrétem. Mimochodem, tyto bankovky budou taky k vidění na výstavě v muzeu města Tišnova. A já jsem v podstatě v Polsku nikoho nekontaktoval a právě tím, že nějakým způsobem město participuje na té mé akci, tak město mohlo z titulu prostě té oficiality oslovit jednak polskou stranu, kde partnerské město Sulejov je shodou okolností v oblasti, kde probíhaly boje. V tom roce 1863 město také oslovilo polskou ambasádu a další zástupce oslovili vojenské polské muzeum, čili v podstatě tu stránku oficiální jsem nechal naprosto na městské aktivitě a sám jsem se soustředil jenom na prostě ten produkt vlastní, když to tak řeknu, to znamená tu žulovou desku s nápisem a tu bronzovou bistu. Pane doktore, já vám děkuji, že jste přijal pozvání do našeho studia. Děkuji vám za zajímavé povídání a diváky Tišnovské televize ještě jednou zvu 24. května v sobotu na odhalení bisty a následně na výstavu v muzeu města Tišnova. Prozatím se s vámi loučím a budu se těšit v dalším díle pořadu Host TTV. Naschledanou. Naschledanou, děkuji.